Dobrý den, jmenuji se Karel Veverka a jsem realitní makléř MM Reality Holding. Vítám vás ve Slivenci v Praze 5. Pokud hledáte dostatečně prostorný dům s okrasnou zahradou, s terasou a s příjemným posezením na prestižní adrese v Praze a přitom kousek od přírody, pak jste tu správně. A já vás srdečně vítám na prohlídce. Tak se na něj pojďme podívat. Tento dům je součástí dvojdomu, který si však můžete pořídit samostatně při zachování veškerého soukromí. Spojením obou domů pak vzniká unikátní možnost vícegeneračního bydlení. Tato nemovitost mě opravdu nadchla. Pokud nadchla i vás a chtěli byste se stát prvními majiteli, neváhejte mě kontaktovat. Těším se na vás.